Město Milovice si společně s Centrem sociálních a zdravotních služeb Poděbrady připravilo 19. října akci pro všechny seniory, které pozvalo do nových prostor kulturního domu na akci s názvem Den pro seniory. Účastníky na místě přivítal starosta města Milovic pan Lukáš Pilc společně s jeho místostarostkou Ludmilou Šimkovou. Za Centrum sociálních a zdravotních služeb akci slavnostně zahájila jeho ředitelka paní Emílie Třísková. Program začal odborným výkladem, ve kterém se přítomní diváci seznámili s historií objektu kulturního domu v Milovicích, jenž prošel nedávno velmi rozsáhlou rekonstrukcí. O hudební část programu se postaral nevidomý multiinstrumentalista Ondřej Krejča, který diváky bavil zpěvem, hrou na akordeon a klávesy. S ním vystoupila i operní pěvkyně Pavlína Senič. Další příležitost k setkání budou mít seniori z Milovic na pravidelném vánočním setkání se seniory, které se bude konat v atriu Milovické radnice v době adventní. My se s vámi těšíme u dalšího videa u nás na S News. Na viděnou.